Vítejte v pořadu Geniální vynález. Všechna instantní má jedno společné. Musí se zalívat vodou. Ale já ten problém vyřešil. A nyní přivítejme naše hosta. Vezmeme jedno balení naší instantní vody a obsah vysypeme do připravené nádoby. Zkontrolujeme, jestli v krabičce něco nezbylo a vysypeme tam i zbytek. Poté zalijeme vodou. A postup několikrát zopakujeme. Volejte na 603 145 246. Opakuji, volejte na 603 145 246. Objednáte-li si zboží do 20 minut, získáte vzorek vody zdarma. Volejte na 603 145 246. Opakuji, volejte na 603 145 246. Objednáte-li si zboží do 20 minut, získáte vzorek vody zdarma. A to se vyplatí!